Čau lidi, moje jméno je Paflik. V dnešním videu se podíváme, jak se udělal pořádný custom, jak rádi čeští říkají, na Air Force One. Já jsem se rozhodl pro Chicago Colorway, jako černé jedničky. Druhý jsem se rozhodl si udělat tady ty zateplený zimní s 3M reflektivním svoušem a duck boot zimní podrážkou. Tyhle ty boty mají takový chytáfy, jako tady napsáno Puff, na druhý je Lick a tady na tý napsáno Paflik. Takhle ze spoda na jazyku. A takováhle bota, kdybych si nechal udělat od někoho, kdo dělá prostě customy, tak nevím. Koupím si triple white Air Forcey. Pro ně můžou stát 2,5–3 tisíce a potom člověku zaplatím za to přemalování a myslím si, že ten custom by měl vyšel tak třeba na 5–6 tisíc. To mi nezáleží, tak jsem si mohl koupit bílý Air Forcey, přetřít to barvama tam a vyšlo by mě to třeba na 3,5 tisíce. Ale samozřejmě ta kvalita by nebyla tak dobrá. Je taky možný, že by si chtěl mít nějaký customy, ale nemáš takový budget, aby si koupil triple white Air Force a pak ještě platil člověka, který tady ty customy dělá. Takže jak to vyřešit? To se dozvíš právě v dnešním videu. A než se k tomu dostaneme, tak ti chci říct jedno důležité oznámení. Jak vidíš, Hypebeast Guru merch. Už je rok 2021 a vzhledem k tomu, že tady máme napsáno 2020, tak to znamená, že to je loňský merch a ten právě teď šel na obrovský výprodej na naší stránce www.hypebeast.guru asi za 200 pade, takže určitě tam běž, než budou vyprodaný a jakmile vyprodáme, tak přijde merch na rok 2021. Pokud jsi to ještě neudělal, dávej odběr na tenhle ten kanál, protože u Hypebeast Guru nevidíš jenom tady ty věci, co se týká hype věcí, jako jak se udělat tady custom Air Forcey na malém budgetu, vlogy z různých outletů a ze Supreme obchodů a z různých shopping vlogů. Taky jsme spustili novou sérii Cizinci reagují na český rap. A už máme venku 2 díly, za chvíli vyjde 3. A je to pecka, lidi mají rozporuplný názory a pokud jste to ještě neviděl, tak to určitě čekuj. Ale teď už se pojďme podívat na to, jak jsem si vydesignoval tyhle ty Air Forcey, kolik mě to stálo a jak dlouho trval celý proces a hlavně moji první reakce, když mi přišli do ruky naživo. OK! Krok číslo 1, znak aplikaci, jednoduchá věc, do vyhledávání, a víš co, já ti ukážu tady obrazovku vedle, souběžně. Do vyhledávání si tam dáš klidně Nike Air Force, a potom si tady zaškrtneš v podmínkách, scrolluješ, Nike by you, klikneš a vyfiltruje ti to několik typů. A tyhle ty všechny, co teď vidíš, si můžeš upravit podle sebe, takže vidíš, že ceny se pohybují od 120 do nějakých 150, 160 euro. A to jsou botky, které můžeš být vlastně jediný na světě, kdo je má. Máš to s free shippingem. Tenhle ten deal prostě tomu nejde odolat. Jako půjdeš radši do Foot Locker a koupíš si Air Forcey, co má každý, nebo si s tím vyhráš a uděláš si prostě Air Forcey, který máš jenom ty. A teďka ti ukážu, jaký jsem si je tvořil já. Jdem zpátky v čase. Zimní stream sled vložkou, protože je zima. Jasně bílý, jedině bílý. Co tady máme dál? Tohle to, tyjo, se moc nelíbí, tady je to jak bunda, ale tady je taky bílý. To je nějaká péřová bunda, ale dá se. Svůž. Ten stříbrný je reflektivní. OK. Tím pádem sledím s tím je ten zadek. Taky stříbrný je reflektivní. Cool. Co tady máme dál? Jazyk. Jazyk asi do bíla. Jasně do bíla, dáme to i bílej vnitřek. Eyestay. Co je Eyestay? Zkusím teda bílý. Jo, to je tam okolo kaníček, OK. Tak to je bílý, je v pohodě. Tak mám takový skoro triple white, double white a silver, tyjo. Tak hele, co kaníčky? Šedivý, nevypadají zle. Zkusíme šedivý. Backstep logo. Chci oranžovou, protože mám oranžový puffer jacket a nemám k tomu co nosit. Pádám logo, yes, je tu oranžový taky, oranžový logo. Na jazyku, OK. Dobrej, co je dobrej? Dobrej, pane. Jo, aha, to je to blbost na kaničkách a F1. Necháme bílý. A midsole, jasně, bílá. Logo R. Asi nechám takhle bez potisku, to mi přijde hezký, jednodušší. A outsole, taky bílou triple white. Ne, ale já jsem chtěl to, no, počkej. Text, to musí být Paflik. Paf. Lidsk. Yes sir! Je to tam vevnitř v jazyku Paflik, tak to je pecka, já jsem myslel, že to zablokujou. Ale chtěl jsem tohle, to jsem chtěl udělat. Ne klasickou, jo, duck boot zimní, protože to musí být zimní, že jsou zateplení, tak ještě mít duck boot ten. Yes sir, pojďme, já myslím, že dobrý. Já myslím, že super, co na to říkáte? Myslím, že cool shit. Dneska mi přišel jeden ze dvou balíků. A podle sledování by to měly být ty zimní, ty bílo-oranžový. Have a Nike day, jasně, balící papír, have a Nike. Oh snap! OK.
Tak ty jsou... Hey, what? Počkej. What the fuck is this? Kámo, já nevím, jestli to vidíte na tom videu, ale tady je úplně mega flag na tom swooshi. Kámo, tak oni mi poslali nějak ID s flagem. No a tady další na patět, jo. No každopádně vypadají libově. Tak teď nevím, jestli to budu vracet, anebo jestli to budu se snažit vyčistit, jo. To je jak, kdyby to něco politý, jak kdy na něj kápne jako kyselinu, jo, to je... Jo, tohle vypadá OK, tohle je dobrý, to je. Co to je? To tady prostě jenom skoro odlepila na tkaničce, jo. Wow, come on. Člověk se pěná prostě pod křídomu odlepila a zeskornou. Co bys udělal? Poslat zpátky za refund a udělat si zase znova a čekat, anebo prostě to zkusit vyčistit a jenom je napsat jako špatný hodnocení, nebo já nevím. Zkusíme toto. Pánci tam jsou vyprodaný, tak dávám to, tak dávám dámský, ale si dám stejně stejnou size, takže. Já si udělal Chicago prostě, jako Jordan Chicago, tak si udělám Chicago Air Forcey. Já si říkám, že to není nic originálního, ale mě to kolorový prostě strašně baví. Takže když jen dáme do bílý, tak tohle to dáme do červený. Yes, University Red. Červená. To mě úplně vadí, jak to mi ta družová do toho, jo. Musím změnit tu podrážku, mi to úplně bije do očí. Hodně tam bílou, yes. OK, to už je lepší, to už je lepší. Co tady máme? Už máme tip, máme Ice Day. Foxing. Foxing University. Ale s tím bílým svůžem taky nevypadá špatně, tyjo. Ale zkusíme to normálně s tou černou, yes. Černý zadek, zkusíme černý svůž. Ale tohle je prostě OG, tohle je top. Tak, co to máme dál? Černá tkanička, jop. Zbývá ještě něco? To je hotovka, ne? Mě třeba nechám bílej, když tady vypadá takový namodralý, snad tam bude namodralý pak. Outsole. Ale text a logo, jasně. Puff. Tam jenom tři, tam jenom tři znamínka. Takže jsem jenom pufflick. Dám to v bílý, ať to pěkně kontrastuje. Yes, sir. to je v pohodě. Tak to nebaví. Hotovo. Já jsem happy. Takže dneska, přátelé, jsem obdržel další balíkos. Custom Chicago, který si viděl před chvíli, jak jsem si je tvořil. Doufám, že nebudou zase skvrnou od lepidla a s flekem na swooshi jako ty první. Nike by you, klasika. Tak počkej, já cítím prostě, že tohle bude dobrý. Damn, son! OK, tohle je hodně fresh colorway. A co tady máš napsáno? A, čekuj to, puff. Yes, sir. Pufflick Chicago Custom. Tak tohle to, oproti tomu, jaký udělali fail na těch zimních, kdy tady prostě byl nějaký stain od lepidla a jak jsi viděl před chvílí flag na swooshi a tady na té patě, tak tyhle se mega povedly. Tak ti rovnou ukážu on-feet look. Let's go. Viděl. Ten samotný proces vymyšlení je hrozně rychlej, když jsem to objednal naraz, tak přišli jakoby zvlášť, protože to asi jako vyrábí jinde, nevím, chápu ten proces, ale přišli zvlášť v krabici. A jak jste viděl ten unboxing, tak prostě na těle to podělali s tím, že tady byl někde ten flag a na swooshi byl flag. Já jsem to pak jako vyčistil a asi už to ani nevidět, už je mám trochu jako jak vidíš jetý, takže je to jedno. To mě naštvalo za to, že prostě to jsou boty, za které zaplatíš jako furt hodně peněz.
tak to by se stát nemělo, ale kromě těch detailů to vyšití paflik vevnitř, tady ty Chicago byly všech úplně bezproblémový, takže můžu jedině doporučit. Celkově to trvalo to objednání tak 2 týdny, než mi to vyrobili. Omlouvám se všem lidem, kteří dělají customy, sorry, aby se dostal hejt, že si říkám customy, tyjo. Pokud nemáš budget 5-6 tisíc, tak tady vidíš, že za 6,5 tisíce mám 2 Air Forcey, stálo mě to jako jeden pár jízíček. Každopádně určitě mi dej do komentář vědět, co říkáš na moje designy, jestli se ti líbí, jestli bys tohle třeba roknul, anebo jaký design bys udělal ty. Pokud si třeba už Nike ID objednal, nebo objednáš po tomhle videu, klidně se pochlub se svojí kreací a pokud jsi to ještě neudělal, tak určitě dávaj teď hned odběr na tenhle kanál, hoď tam like, sdílej tohle video s kámošema. A nezapomeň na to, že už dneska startuje giveaway neboli soutěž na našem Instagramu HypebeastGuruMarket, kde soutěžíme o Supreme Bogo Hoodie, Cross Bogo Hoodie, takže určitě to čekuj, ať máš šanci vyhrát. Merch ve výprodeji HypebeastGuru anebo na HypebeastGuruMarket Instagramu a to je asi všechno, už jsem tady dal tolik product placementů, to už úplně stejně stíhaš vnímat. Díky moc.